Systémový lupus erythematodes patří také mezi reumatické choroby a je to choroba, která je také autoimunitního rázu. Je to choroba, která je opět neinfekční, kdy dochází k zánětlivým procesům v organismu a tím zánětem jsou nespecificky postižená pojivová tkáň v celém organismu. To znamená, že při systémovém lupusu ten pacient může mít postižený jakýkoliv orgán v podstatě v těle. Ta příčina je opět nejasná, neví se, proč ta choroba vznikne. Častěji s tou chorobou onemocní ženy, ale opět jsou známé určité etiologické faktory, které mohou způsobit, že se zase imunitní systém přestřelí ve své funkci a začne produkovat určité protilátky proti svým vlastním tkáním. Takovými těmi etiologickými faktory mohou být ku příkladu estrogeny, kdy tělo se zase jakoby splete a produkuje protilátky, podobně jak to je u reumatoidní artritidy, proto častěji trpí tou chorobou ženy. Také to mohou být třeba některé viry a mohou to být také některé léky, které mohou právě u těch pacientů jako kdyby způsobit zmatení toho organismu, kdy on začne tvořit něco, čím si poškozuje svoje funkce. Začátek lupusu se objevuje někde mezi 20. a 30. rokem života, ale samozřejmě mohou být pacienti, kteří ten lupus mají, vyskytne se dříve, třeba v dětském věku. Vidím pak obrázek dítěťátka, které ten lupus má, nebo to může být také v těch jakoby starších věkových obdobích. Takže není to úplně dogma, že by u všech pacientů začínal ten lupus mezi 20. a 30. rokem, ale je to jako kdyby nejčastější to věkové období, kdy u řady pacientů právě ten lupus se začne projevovat. Podstatou lupusu je vlastně taková permanentní stálá produkce protilátek. Za ty protilátky jsou odpovědné právě B lymfocyty, které vlastně začínají tvořit ty protilátky proti různým složkám vlastních buněk a vlastních tkání. To znamená, dělají protilátky proti DNA, proti buněčným membránám. A to všechno vede k tomu, že opět vznikají v organismu nějaké imunokomplexy, to je vazba antigenu a protilátky. A tyhle imunokomplexy se zase podobně jako u reumatoidní artritidy ukládají do stěny cév, ukládají se do ledvin, ukládají se do kůže a podobně. A všude tam vzniká vaskulitída, to znamená zánět stěny té cévy, což sebou zase nese ale teda zánět i v těch tkáních, kde ta céva je. To znamená, může to být teda právě zánět v těch ledvinách. Vzpomeňme, říkali jsme u rychle progredující glomerulonefritidy, že právě tam to může být způsobené těmi protilátkami, které při tom lupusu kolují a doputují i do té ledviny a tam udělá zánět, ten nehnisavý zánět v těch ledvinných klubíčcích. To pojivo se vazivově mění, to znamená, že dochází zase k poškozování, funkčnímu poškozování těch orgánů. Tady na obrázku máme arterii, která, když se přiblížíme blíž, tak tady vidíme ty antigeny, vidíme vlastně ty imunoglobulíny a tady vidíme ty imunokomplexy, které v těch cévách vznikají a tu cévu fakticky poškozují tím zánětem. Ten klinický obraz je opět takový relativně nespecifický zpočátku. Ten pacient má takové prodromy, které opět toho pacienta jako nepovedou i hned k lékaři a toho lékaře i hned tak jakože netrkne, že by to mohl být lupus a vyšetřovat pacienta na lupus, protože to jsou příznaky, které mohou být opět spojené třeba s běžnými virózami, s běžným nachlazením,
jako je únava, jako je pocení, případně zduření mízních uzlin v určité lokalitě. To je adipodenopatie. Postupně u toho pacienta ty nespecifické příznaky jako nepolevují, to znamená, nedojde k nějakému nachlazení, tak jako by to ten pacient očekával. A postupně se přidají různé artralgie, takže bolesti kloubů, a artritidy, podobně jak to bývá u revmatoidní artritidy. To znamená, jsou je postižených několik kloubů najednou. No a k tomu se dál přidávají příznaky, které jsou vlastně podle toho, jaký orgán v tom těle je vlastně tím lupusem postižený. Úplně nejtypičtější jsou kožní příznaky a velice typický je motýlovitý exantém, který se objevuje častěji na obličeji a bývá to na kořenu nosu a přechází jakoby na tváře, pod očima, na tváře toho nemocného. Nicméně ale zase ten motýlový exantém nemusí být jenom v této typické lokalizaci, může být také na čele, může být ve vlasité části hlavy, může se vyskytnout i kdekoliv jinde na těle, ale bývá to na místech, které nejsou chráněny proti slunci. Všude tam, kde ten pacient třeba se vysvlékne, kde to sluníčko bude svítit, tak tam všude se může ten motýlovitý exantém objevit. Pak ti pacienti trpí také alopeciemi, což je vypadávání vlasů, a ta kůže je fotosenzitivní, to znamená reaguje na osvit právě tím sluníčkem. Tady na obrázcích máme, na tom obrázku vlevo vidíme motýlovitý exantém a přechází až na čelo té nemocné a vidíme vlastně řadu těch orgánů, které jsou postižené právě při lupusu. Takže jsou to klouby, jsou to ledviny, kdy vzniká lupusová nefritida, je to postižení srdce, také postižení plic, kdy vzniká lupusová pneumonie, intersticiální pneumonie. Na tom obrázku vpravo vidíte děťátko, které má lupus, takže vidíte, že to není člověk, kterému bylo 20 až 30 let. A vidíte opět, že ten exantém se mu vylil trošku netypicky, to znamená, vysypal se mu na hrudníku a také v oblasti obličeje, ale ne typicky na kořenu nosu a na tvářích, ale vyskytl se mu pod nosánkem a trošku mu to jde tedy i na ty tvářičky. Takže vidíte, že to není úplně jakoby nejtypičtější, nebo také typické to je, ale není to nejčastější, nebo není to úplně běžná lokalizace, tak jak jsem hovořila. Ten pacient má také srdeční příznaky. Z těch srdečních příznaků to může být lupusová perikarditida, kdy vzniká tedy zánět perikardu. Ten zánět bývá s výpodkem. Může vznikat lupusová myokarditida, která potom také může u toho pacienta zapříčinit srdeční selhání. A mohou být také postižené koronární cévy právě tou vaskulitidou, takže pak se to projevuje nějakou ischemickou chorobou srdeční. Z těch plicních příznaků jsem zmiňovala intersticiální pneumonii, kdy ten zánět je tedy v intersticiu. Ten pacient díky tomu má suchý kašel, bolí ho na hrudi a vlastně bude dušný, tak jak to při intersticiálních pneumoniích bývá. Ten pacient dále má také ty ledvinné příznaky. Zde dochází jednak k postižení glomerů, protože tady jsou opravdu malé cévy, a potom následně dochází ke vzniku té lupusové nefritidy, kdy dochází k destrukci celé té ledviny a následně vzniká renální hypertenze, to znamená vzniká vlastně vysoký krevní tlak z té renální příčiny a následně potom také díky tomu ty ledviny selhávají, dochází vlastně ke vzniku
nějakého chronického renálního selhávání až ke vzniku urémie. Ani centrální nervový systém není tohoto uchráněn, takže mohou vznikat také příznaky v oblasti mozku a mozkových funkcí. Zde to mohou být cévní mozkové příhody, CMP, záleží na místě, kde jsou postižené v mozku právě ty drobné cévy, tak podle toho mohou vznikat třeba poruchy vidění, může vznikat poškození určitých nervů a mohou vznikat také záchvaty podobné právě epilepsii. Ten pacient také může mít příznaky psychiatrické, bývá to také spojeno s nějakými depresivními stavy a může dojít ke vzniku organického psychosyndromu, který vlastně způsobí to, že ten nemocný začne měnit svoje chování a může dojít vlastně až ke vzniku demence u toho pacienta. No a také hematologický systém je často postižený, dochází relativně často k hemolytické anémii, to znamená anémii, kdy se červené krvinky rozpadají dříve, než by se rozpadat fyziologicky měly. A ten pacient má tak jako povšechně snížené hodnoty celého krevního obrazu, a takže bude mít nějakou leukopenii, bude mít trombocytopenii a také lymfocytopenii. Co se týká diagnostiky, tak zase určitě anamnéza a fyzikální vyšetření, ale velice důležitá je také laboratoř, kdy pacient, který má lupus, tak má opravdu vysokánskou hodnotu sedimentace. Tam to bývá za 1 hodinu 100 a více, takže to už je takové jako kdyby vodítko pro toho lékaře, že by ho to mohlo nasměrovat právě k tomuto onemocnění, že to je typické. Dále potom to je přítomnost protilátek proti DNA, případně dalších autoprotilátek, které v tom těle, v tom serologickém vyšetření krve se vyskytnou. Pacient bude mít také změny v krevním obraze, bude mít změny v hodnotách CRP a potom posléze tedy také změny v hodnotách podle různých orgánových postižení, takže když to budou ku příkladu ledviny, bude mít posun v hodnotách ureje, kreatininu a podobně. Potom také se používají zobrazovací metody, tam to bývá podle toho, které další orgány jsou postižené, takže určitě to bude EKG, bude to ultrazvuk břicha ledvin, případně echo, ultrazvuk srdce. Může se provádět rentgen srdce, plic, kostí a podobně. Může se dělat také biopsie z těch orgánů, takže pokud to bude nějaké chronické postižení ledviny, tak určitě třeba biopsie ledviny. A pokud je postižený centrální nervový systém, tak se může provést také lumbální punkce, kdy tedy potom se vyšetřuje mozkomíšní mok. Léčba je stejně jako u reumatoidní artritidy velice složitá a velice náročná a zase je zaměřená na nějaké cíle. A cílem té léčby je zvládnout akutní fázi té choroby. Druhým cílem je udržet tu remisi, to znamená udržet po zvládnutí té akutní fáze jako kdyby ten zakonzervovaný stav té choroby, aby se zabránilo další progresi, to znamená dalšímu nějakému relapsu té choroby, který by mohl vést zase ke zhoršení situace v těch jednotlivých orgánech. A dále potom také je zaměřené ta léčba na prevenci sekundárních komplikací. U pacientů s lupusem se může také provádět plazmafaréza, což je situace, kdy ten pacient dochází různě často na vlastně separátorové pracoviště, kde podle hmotnosti těch protilátek se vlastně ty protilátky stahují. Takže dochází vlastně k odběru krve toho pacienta. Pacient je napojen na separátor, podobně tak, jak to je při odběrech třeba krevní plazmy. A vlastně na tom přístroji se nastaví, že z té plazmy chceme odstranit určité látky, které mají
takovou a takovou specifickou hmotnost. A to jsou právě ty protilátky. No a ty potom tady odtékají do zvláštního sáčku, odseparují se od té plazmy a zbytek, plazma a krevní buňky se vrací pacientovi zpátky. Jelikož ty protilátky tomu pacientovi se v tom organismu tvoří tak jakože neustále a ten pacient dochází, jako jsem říkala, různě často na vlastně tu plazmaferézu, podle toho, tedy jak ty protilátky se rychle tvoří, tak aby se o ty protilátky jako zbavoval, abychom bránili právě poškozování těch orgánů. Zase ta plazmaferéza není typická pro všechny pacienty, prostě je to zase pro konkrétní indikované pacienty, takže ne všichni s lupusem chodí na plazmaferézu. Z těch léků, které pacient užívá, jsou to opět léky, které jsou podobné jako při reumatoidní artritidě, takže určitě bude užívat nesteroidní antirevmatika, kortikoidy. Zde opět bývá nějaká udržující dávka, ale zpočátku se může dávkovat nárazovitě a postupně se dávka snižuje na nějakou tu udržovací, nebo je možné také pulzní dávkování kortikoidů. Pokud ten pacient užívá kortikoidy a nesteroidní antirevmatika, tak bude určitě také si přizobávat nějaká antiulceróza, takže helicid, omeprazol, nolpazol a tak dále. A ten pacient může dostávat také antimalarika. Říkal jsem tak, jak to známe u pacienta s reumatoidní artritidou. Ten pacient může dostávat také imunosupresiva a cytostatika, takže metotrexát, cyklofosfamid a další léky. Ten pacient může také dostávat biologickou léčbu. Zas to bývá v případě, že toto všechno prostě jakoby neúčinkuje, nezabírá na tu chorobu. Opět ji schvaluje revizní lékař pojišťovny. No a pak ten pacient užívá také léky, které vlastně léčí nebo slouží k profilaxi případných komplikací. Sem by patřily právě třeba například ta antiulceróza, případně pacient, který má hypertenzi, tak dostává antihypertenziva. V případě, že je postižený více ten cévní systém, také dostává antikoagulancia, dostává anxiolytika, dostává neuroleptika, antidepresiva. Prostě podle toho, která orgánová komplikace je, nebo orgánový projev toho lupusu je potřeba dále léčit, tak podle toho ti pacienti dostávají ty další léky z těch dalších lékových skupin. A vám děkuji za pozornost.